Máme pro vás další sestřih výsledků otrok krajského přeboru. Jičín odehnal utkání s Dobruškou a byli to domácí, kteří šli do vedení ve 20. minutě, když se trefil Jaroslav Řeháček. Ve 49. minutě vyrovnal na 1-1 Vítězslav Malý. V 59. minutě dokonce Vítězslav Malý poslal Dobrušku do vedení 2-1. Jičín v 69. minutě vyrovnal díky Janu Míkovi. Vítěznou branku vstřelil v 85. minutě Marek Kocourek. Sobotka hostila Hořice a v zápase nepadla žádná branka. O dalším bodu rozhodly pokutové kopy, ve kterých byly úspěšnější Hořice, které zvítězily 6-5. Vysoká nad Labem si zastřílela proti Chlumci a takto se diváci radovali z gólů. 4. minuta, Jan Pražák otevírá účet zápasu. Ve 24. minutě Honza Pražák vstřelil gól na 2-0. Ve 42. minutě to po gólu Josefa Homolky bylo 3-0. Do přestávky ještě zkompletoval svůj hat-trick Honza Pražák a do šaten se odcházelo za stavu 4-0. Poslední 5. trefu zařídil Vojta Bilka v 85. minutě. Kostelec nad Orlicí přivítal lázně Bělohrad. Po bezbrankovém poločase začaly góly padat ve druhé půli. V 67. minutě Roman Zajíček vstřelil gól na 1-0. V 72. minutě se trefuje do hostující sítě Radek Kolár a je to 2-0. Poslední slovo měl v 78. minutě Matěj Cvejn. Kostelec vítězil 3-0. Lipčany hostili Hradeckou Slávii. Poslední domácí utkání Lipčany zvládli na jedničku. V 19. minutě účet utkání otevřel Martin Klátil. Lipčany nakonec zvítězili 2-0, když poslední trefu podzimu na domácím trávníku zařídil Martin Šejvl. Třebež se utkala s Červeným Kostelcem. Domácí fotbalisté šli po gólu Martina Štajera z 26. minuty do vedení. Po změně stran otočil Červený Kostelec skóre během 1 minuty. V 58. minutě vyrovnal na 1-1 Marek Barták. V 59. minutě se kostelečtí dostali do vedení 2-1. Michal Ryšavý v 70. minutě srovnal na 2-2. Červený Kostelec nakonec vítězil 3-2, když se trefil v 81. minutě Marek Strkal. RMSK Cidlina hrála s Jaroměří. Domácí zvládli fantasticky vstup do zápasu. Michal Voldán v první minutě otevřel účet utkání. Ve 20. minutě to bylo po gólu Zdeňka Ševčíka 2-0. Hosté měli nabídnutou penaltu v prvním poločase, kterou neproměnili. Další pokutový kop dostala Jaroměř v 66. minutě. A to se už podařilo Matěji Extarovi skórovat, když snížil na 2-1. V 72. minutě Michal Voldán poslal Cidlinu znovu do dvougólového vedení. 13 minut před koncem utkání dostala Jaroměř další nabídku pokutového kopu. Ale gólově to nevyužila. Za to v 81. minutě se trefil Michal Voldán po třetí v tomto zápase. Když upravil skóre na konečných 4-1. Vrchlabí hrálo s Rychnovem, když domácí zvítězili 5-2 a tady je souhrn branek. 18. minuta, 1-0, Zdeněk Kout. 21. minuta, je to 2-0 po gólu Petra Žďárského. Ve 29. minutě to bylo už 3-0, když se trefil Zdeněk Kout. Ve 36. minutě Jiří Počtínský snížil z penalty na 3-1. 55. minuta a Marek Hanuš střílí z penalty gól na 4-1. V 81. minutě snížil na 4-2 Ondřej Stýbr. V 86. minutě měl poslední slovo v zápase Pavel Farský.
Po 14 kolech vévodí tabulce Lipčany, které mají 38 bodů. Vysoká nad Labem je na druhém místě s 29 body a třetí je RMSK Cidlina, která má společně s Vrchlavím 28 bodů. Tabulce střelců vévodí Jan Pražák, který už vstřelil 20 gólů.